o astrologované seru na to. Oznamuji týden kondora. Kondoma. Skupinka duchové. Skočíme si do hradu. Já myslím, že takovýhle češtiny do her jsou důvodem, jeden z mnoha důvodů, proč jak si Češi mluví tak, jak mluví. Obzvláště dětská vláda. Tohle je debilní jaksi ministerstvo školství, protože to, co oni zavádějí, povinný druhý jazyk a takový píčoviny. Jediné, čeho tím docílí, je, že ty teďko můžu děcka na základce jediný, co ti odpoví. Ne, to si hodně stěžovali na to televizi a tak. A moje uši, kurva. Já pak nic nedořeknu, ta hra mě musí přerušovat. Au. Sorry, to je hrozný, ale. Ty vole. Že jestliže si různě stěžují, že ty děcka už nedají dohromady ani souvětí, že odpovídají na všecko jednoduchýma větama typu ano, ne a jednoslovně. Že už nedají dohromady složitější větu, jak se učí několik jazyků naraz. No já to nechápu, proč ty mít dva jazyky, teď je to strašně matoucí. Je, jako já jsem se bavil s tím ředitelem a jediný, co je to naučí, je mlčet. 90% třídy to naučí jenom mlčet v těch hodinách toho druhého jazyka. Ale nemůžu jít tamhle nahoru. O, škoda, já ti zamapu. Se nikdo nic nenaučí. Přesně tak. Zkus chodit skrz hory a zabiju tě. No ty jsem to zkoušel, ale nedaří se mi do hajzlu. Krr. Jako, mně to přijde strašně matoucí ten prototy. Jako, ale jo, u nás taky na základce, když se učitel na něco zeptal, tak všichni odpověděli jenom yes. A už třeba bez toho I don't, nebo něco takovýho. Jej, spadla mi hra. Zase jednou. Jej, kurva, já to neuložil. To si děláš prdel. No tak to je minus. Ne, ale já vím, co jsem přesně udělal. A teď to udělám přesně. Já načtu, že autosave. Já musíš načítat autosave, já si pamatuju přesně, co jsem udělal. Fajn. Asi ohluchnu, ty vole, to snad není možný, jak to máš nahlas do prdele práce. Já musím takhle mluvit, aby aspoň nebylo nic slyšet, aby byl jsem slyšet já, jak hraju, nebo jak to. Jinak je to strašný, jako ta hlasitost. Tak hraj. Tak jsem zpátky tam, kde jsme byli, tentokrát to uložím. Prdela, zase se to neuložil. Ne, to je takový nezvyk. A, to jsem to. To je taky rudná grafika, to je zajímavé, že tady mě docela rudná grafika. Trošičku musím mít to kurvítko, ano, to jsem taky chtěl říct. Takže to jsem si předtím koupil? Asi tohle. Ne, vlastně já jsem si nestihl koupit, protože mi ta hra spadla. Podívám se do cechu zlodě. Co to máš za hrdinu? Ty jo. To prdela, nějak se mi to seklo celý. Grafika sekla celá, jo, prdele. Hra funguje? Hra nevím, ta ještě stojí. Aha. To je dobrý vědět. To jsem si nekoupil, jsem na to. Zase nemám žádný efekt, já se na to můžu vysrat, kurva. Ta dobrá, no. Vlastně jak to za chvilku spadne znova. Takže nějaký efekt nese. Už 16 ohnivých elementů, kurva. Svině ohnivý, kolik mají rychlost. Rychlý. To je blbý. To je první věc. Titáni musí dopředu, kurva. Můžu dát haste na ně? Kolik? Ne! Mám vůbec haste? Jsem se předtím jednou ptal, asi ne. Skvěle, mám další kouzla, musím se zase vrátit do hradu, do hajdu. Tak jo. No, ti mají docela dost zdraví. Jen pěkně pojďte všichni do středu. Do středu dostanete ve čtvrtek. Přešel jsem, dojde jsem. Aha, ne. Tohle mi to je.
to je dobře. Každý sám za sebe. Jeden za všechny a všichni za sebe. Heslo komunismu. Ježišmarja, pes je tady u káblu drbe ksich. To se tady není možné. Retarda. Nějaký hloupý pes. Co? Nějaký hloupý pes. Meno. Tak, to je pohled. Jo, prdele, snažíte. Dojde si. A nezabil. Ještě dostal. Když mi jednoho zabil, ne? Asi mi zabijou mýho kostelce. To zabili dva. Kostelce zpět. Tyjo, ty džinové furt ještě mají dostatek zdraví. To je až překvapující. Tak. Protože tady ti dva můžou doletět úplně kamkoliv, ale ty tam. Sebráš to? A zasekl se mi tlačítka, jsem myslel, že se mi sekl celý boj, tyhle zase. Kruci, píse. A tady se to dole, jo. Utíkej! Tak nejde do něj. Je to de facto jedno, ale co to? Dobře. Kam jdeš? Kam jdeš? Ne! Ne, kam jdeš, jo. Přišel jsem celé dvě jednotky, které jsem tam měl jenom jako cannon fodder. Šel 7 minut, MP. To abych uložil hru. Potom přijde tácha, ale já se ještě zahraju taky uložím. Snad. Co děláš prdel, ty vole? Hra mi spadla, když jsem ukládal. To fakt už není normální s tou hrou. Tak jsme zpět. Já se to sami, jenom teď byla mírná změna, že úplně poslední zásah dali zrovna ti lžišníci. Což asi docela dobrá na... Do prdele, já jsem to měl nejdřív sebrat a pak to vzít. Nejdřív jsem to měl sebrat, pak to vzít a pak si nasrat. A to asi budem končit, že? No, asi jo. To ulož a nemusíš mi ani předávat tah. Já už jsem ti ho předal. Aha! Já čekám na tebe, až ho dojedeš a dáš mi ho zpátky. Úžasný slyšet mé klikání. Tak hraješ? No tak ti. Tohle je ten šmejcký. To nedojdu, samozřejmě že ne. Já to teda uložím. Zase to chybu. No zase to samý. Tak předávám tah. To dělá to tvoje pitomá hudba. Kdybys měl midi, tak ten z ty zvuky to nedělá. No já mám stůmenu. To sice máš. Kládám. Tentokrát už v režimu kompatibility s Windows 98. Tak jo, loučíme se s vámi pro tuhle tu nahrávku, pak jsme tady zpět. Tady zase chybná grafika. Jaký idiot dělal tu mapu. Teď se urazil.
Tohle bude fail deal. To je ano, samý pád. Tak jo. Docela brutální.